Všemohoucí Bože, ve jménu Ježíše Krista, tvého milovaného syna, přicházím před tebe s pokorným a zkroušeným srdcem. Vyznávám, že jen tvá moc mě může osvobodit od každého vlivu temnoty. Otče, prosím tě, přikryj mě drahocennou krví Ježíše, která byla prolita na kříži pro mé vykoupení a vítězství. Ať jsou nyní zlomena všechna díla temnoty, všechny pasti nepřítele a každé duchovní pouto, které se mě snaží spoutat mocí jména Ježíše Krista. Duchu svatý, přijď a očisti mou mysl, tělo i duši. Vstup do každé oblasti mého života a odstraň vše, co není z tebe. Prohlašuji, že Ježíš je pánem mého domu, mé rodiny, mých cest i mých myšlenek. Každá negativní síla, každá kletba, každé zlé slovo pronesené proti mně a každá skrytá moc, která se snaží mi ublížit, ať je zničena tvojí autoritou. Ať Kristovo světlo zazáří tam, kde panovala temnota, a tvá láska ať naplní každé prázdné místo v mém srdci. Ne, pošli své bojové anděly, aby mě obklopili, a nedopusť, aby se mě dotklo jakékoliv zlo. Obleč mě do duchovní zbroje, do přilby spasení, štítu víry, pancíře spravedlnosti, opasku pravdy, obuvi evangelia pokoje a meče ducha, jímž je Boží slovo. Pomoz mi stát pevně a odolávat nepříteli s vědomím, že ten, který je ve mně, je větší než ten, který je ve světě. Věčný Otče, ve víře prohlašuji, že jsem osvobozen krví Ježíše. Žádná moc temnoty nemá nad mým životem autoritu, protože patřím tobě, Pane. Přikryj mě stínem svých křídel, chraň mě před každým zlem, viditelným i neviditelným, a véď mě ve své přítomnosti po všechny dny mého života. Ve jménu Ježíše Krista, mého spasitele a vykupitele, se modlím a přijímám vítězství. Amen.